Dámy a pánové, vítejte u dalšího kulatého stolu Národního pedagogického institutu České republiky. Vítám vás na dnešní debatě, kterou budeme věnovat digitálním kompetencím. Kdo nás sledujete, tak jste možná viděli jeden z minulých kulatých stolů, kde jsme digitální kompetence už probírali. Tentokrát to budou digitální kompetence prakticky. Věnovat se budeme digitálním technologiím, a to konkrétně, jak je zapojovat do výuky všech předmětů a zároveň rozvíjet digitální kompetence žáků. Ukážeme si, že používání digitálních pomůcek v hodině automaticky neznamená rozvoj digitálních kompetencí. K tématu se dnes budu bavit s Nelou Votápkovou, učitelkou českého jazyka a základu společenských věd na druhém stupni základní školy Tomáše Garrigua Masaryka a gymnázia Česká Kamenice. Dobré odpoledne. Petrou Lexovou, učitelkou anglického a španělského jazyka a informatiky na základní škole Mateřské škole Ostrava Ostrčilova 10. Petro, vítejte. Dobrý den. Danielem Janatou, učitelem Centra příroda a jeho fyzikální součásti na ZŠ Škola Myšl, Litomyšl. Daniel, vítejte. Dobrý den. A kolegyní Evou Fanfulovou, garantkou rozvoje digitálních kompetencí zde na Národním pedagogickém institutu České republiky. Dobrý den. Vítej ty. Celou debatou vás budu provázet. Já mě jmenuji Josef Dašek a v rámci Národního pedagogického institutu mám na starosti platformu DigiKoalice, která je společnou platformou Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy a Národního pedagogického institutu a sdružuje a propoje organizace mimo jiné školy, které se věnují digitálnímu vzdělávání. Dnešní debata je naplánovaná na 1 hodinu, tradičně, a jako vždy se určitě neváhejte na cokoliv ptát v chatu. U chatu dnes sedí kolegyně Adéla Zehringerová, kterou zdravíme přes zeď a která bude na vaše dotazy odpovídat. Pokud se k některým dotazům nedostaneme, zodpovíme je určitě dodatečně. Na některé dotazy možná bude čas i v závěru naší debaty. Zároveň je dnešní formát debaty trochu odlišný od těch, na které jste možná zvyklí, protože spíše než klasickou debatu pro vás máme, nebo naši hosté spíše, připravili i konkrétní ukázky, které technologie a jak ve svých hodinách využívají a na co si při jejich využívání dát pozor. Také upozorňuji, že po skončení našeho kulatého stolu všechny ty, řekněme, nástroje, aktivity a nějaké i ty technologie, o kterých bude řeč, tak odkazy na ně nebo nějaký ten popis, kde je najdete, tak určitě dostanete. Předtím však, než dám slovo našim váženým hostům, bych rád předal slovo Evě Fanfulové, která si pro vás připravila krátkou prezentaci k digitálním kompetencím a uvede nám tak celou debatu do kontextu. Evo, je to tvoje. Děkuju za slovo. Tak opravdu krátký vstup. Digitální kompetence prakticky, tak se jmenuje dnešní povídání. A skutečně bude zaměřeno na praktické aktivity na rozvoj digitálních kompetencí. Digitální kompetence, tak jak je tady před sebou vidíte, nějak graficky pojednané, obsahují v RVP 6 dílčích, dalo by se říct, oblastí nebo digitálních kompetencí přímo. A my ty digitální kompetence tady budeme dnes pojímat jako běžnou součást výuky, běžnou součást aktivit. A kolegyně, které tady sedí po mé levé ruce, tak budou představovat krásné aktivity k rozvoji digitální kompetencí i nám řeknou, kdy se o digitální kompetence nejedná, ale je tam digitální technologie využita třeba za účelem nějaké motivace nebo nějaké pomoci, zpestření výuky. A ještě bych chtěla dodat, že při rozvoji digitálních kompetencí je vhodné řešit, do jaké míry žáky, co od nich chceme v 5. ročníku, co od nich chceme v 9. ročníku, pokud si to vysvětlíme třeba na příkladu digitální kompetence, která se týká bezpečnosti a etiky, tak například od žáka v 5. ročníku chceme, aby odlišoval vlastní a cizí digitální obsah a používali cizí digitální obsah, aby uvedl zdroj.
Kdežto od žáka 9. ročníku chceme, aby opravdu využil plnou citaci z všech zdrojů ve své práci a měl povědomí o autorských právech i z hlediska, nejen z hlediska etiky, ale aby to bral i z toho hlediska právních norem. Takže je třeba odlišovat i takto gradovaně, jak se ty digitální kompetence rozvíjí. Tak, tolik za mě k úvodu a já už se těším na aktivity, které nám kolegové a kolegyně a kolega předvedou. A díky. I my moc děkujeme, Evo, jako vždy, a děkujeme za uvedení toho kontextu. Já bych se už nyní dovolil obrátit na naše ctěné hosty, které tu ještě jednou vítám. Dobrý den. A rovnou se obrátím, Petro, na vás. Vy při výuce cizích jazyků, jak jsem říkal, jste učitelka anglického a tu španělského jazyka, využíváte řadu nástrojů i online zdrojů. Můžete teda některé představit a především pak říct, jak s nimi pracujete a kde vidíte ten jejich přínos? Tak, pane moderátore, toto je otázka, na kterou dokážu odpovídat dlouho. Ale pochopitelně mám nějakou přípravu, ale já ji stejně asi nedodržím, protože těch technologií a nástrojů je tolik. A já si myslím, že dneska jde o to spíš, aby jejich využívání bylo smysluplné a efektivní. Protože jich je skutečně tolik. Takže moji oblíbenci jsou platforma Flipity nebo Learning Apps, případně BlueKit, které nabízejí řadu typově různorodých cvičení, online Binga, online Pexesa, doplňovačky, skrývačky, jakékoliv hledačky. A mě pomáhají v tom, že za prvé tu přípravu, kterou tam udělám, to je trvalá. Pokud udělám chybu jazykovou nebo jakoukoliv, nějaká položka se mi později nelíbí, kdykoliv rychle opravím. Děti mají odkaz, který mohou kdykoliv vlastně, který je kdykoliv dostupný, pokud je nějaký signál a tak dále. Takže je to jakási učebnice, kterou mají kdykoliv a kdekoliv. A šetří mi velice čas, konkrétní příklad. Je přestávka, mě napadne vodu, Vánoce, udělám sadu slovíček na Christmas nebo na vydat. Takže sedím a protože mám ten ženský mozek a polovinou dokážu bavit se s kolegy, trošku pít kafe o přestávce a já z toho cvičení 12 kartiček, 12 flashcards prostě vyrobím. Takže v tomto je, toto je konkrétní příklad toho, jak mi tyto nástroje pomáhají. Pomáhají mi v tom, že nemusím v podstatě nic vymýšlet, protože všechno je hotovo. Takže domácí úkoly zadávám z části z pracovního sešitu, protože je stále ještě používáme, ale už dám odkaz online a zadání domácího úkolu například zní. Procvičuj minimálně 10 minut denně cvičení dle vlastního výběru na tomto odkaze. A žáci toto dělají rádi, říkám, můžete dělat, když sedíte, čekáte na zastávce, čekáte na autobus, na vlak, máte mobil, cvičte, strávte ten čas smysluplně. Takže tím vlastně i motivujete k tomu využívat ty technologie, jako přesně jak jste říkal, smysluplně v tom, aby ten volný čas, řekněme, a ten volný čas mobilem třeba, že většina to asi dělá na mobilu, tak trávili smysluplně s těmi slovíčky a procvičovat. Tak asi ano, ani mě to nenapadlo, že je takhle motivují, ale v podstatě k tomu vedu. Tak já myslím, že jestli pokud to dělají, tak je vlastně i motivují. Tak. Ne, tak. Super, super. Děkuju vám moc. Zároveň je i dobré, že jste zmínila, že vlastně stále využíváte i ty pracovní sešity, to znamená, jako je tady opravdu i to využití jak těch online nástrojů, tak i ty offline učebnice. Dokonce jsem před návštěvou položila dětem dotaz, kdyby si museli zvolit na celý život buď jenom pracovní sešit, nebo jenom online zdroje, tak byla pořád tady menšina dětí, kteří by volili pracovní sešit a tady klasické učební pomůcky. Někdo to prostě potřebuje držet. To je stejné s papírovými knihami. Je to tak. Děkuju vám moc, Petro. Nyní se z ciziny přesuneme do Čech a já bych se obrátil na vás s otázkou, jak využíváte ty digitální technologie v českém jazyce, potažmo teda v občance. Já bych asi začala teda českým jazykem.
tak samozřejmě i pro český jazyk existuje spousta online odkazů, které se dají využít, ale pro mě asi stěžejní a se kterým pracuji aktivně s těmi dětmi po celé 4 roky a prolínají se veškerým druhým stupněm, je určitě online jazyková příručka od Ústavu pro jazyk český, která nám nahrazuje úplně perfektně pravidla českého pravopisu a slovník cizích slov. A já jsem teď přemýšlela nad tím, v čem je vlastně rozdíl nebo v čem je to lepší, protože já jako češtinář teda se pořád snažím razit teorii, že by měly ty děti mít knihy. Ale musím říct, že když mám táhnout do třídy opravdu jako 30 slovníků, které jsou takhle těžké nebo už trošku třeba v salátovním vydání, tak samozřejmě mnohem praktičtější je přivést takhle kufříčky z tablety a naučit ty děti používat tuhle příručku, kterou právě využíváme velmi často, ať už potřebuje něco skloňovat, podívat se na nějaká cizí slova, kterým nerozumí při práci s textem. Ale je to práce na dlouhou dobu, byť je to jeden odkaz, protože ty děti například v 6. třídě, jenom než naťukají tu příručku, pokud já jim nedám třeba QR kód, zkrácený odkaz a tak dále, než to najdou, než se to tam naučí napsat, tak samozřejmě se setkáme, nebo to asi známe všichni, kdo učí češtinu, že ty děti, když budou hledat opravdu i třeba slovo myš, kde píšeme tvrdé i a my to víme, tak to dítě jako najednou neví, tvrdé, měkké, prostě zmatek. Takže on, když tam samozřejmě to slovo napíše chybně, nenajde nic, že jo. Takže tady vystává problém, jak se tomu vyhnout, protože on, když bude listovat v knize, no tak nenajde myš s měkkým, tak půjde asi k tvrdému, ale nám dneska ty nástroje jsou tak daleko, že ty děti už jsou chytřejší než my. Takže třeba mě děti obohatili v tom, že vyhledávají vlastně přes hlasový našeptávač. Oni to nadiktujou. Takže oni si krásně otevřou Google Chrome, zmáčknou si mikrofon a říkají online příručka Ústav jazyk český myš. A ono jim to krásně najde. Takže vlastně já jsem v začarovaném kruhu. Jestli je to dobrý sluha, nebo ne. Ale věřím tomu, že je. Protože když se to naučí používat jako přirozeně, dají se to třeba i jako oblíbenou záložku opravdu do mobilu, což je teda práce na dalších 10 minut v té hodině poprvé, tak to budou používat nejenom při češtině, ale přesně se k tomu vrátí třeba i při zeměpisu, v biologii, všude. Protože ten projev psaný budou potřebovat asi vždycky při jakékoliv práci. Přesně. A já chci, aby to uměli přesně. Já chci, aby to měli všude. A ne, že o češtině sýkorka píšou tvrdý a v přírodňáku ne. Já bych chtěla, aby to uměli všude. Takže to je taková moje oblíbená stránka, kterou doporučuji. A právě teda mám pocit, že i ty děti dneska to potřebují i nejenom pro cizí slova, ale i pro naše. Jako pro česká. My se už trošku rozcházíme i slovníkově s tou generací, takže potřebují kolikrát hledat i třeba slova, která jsou v běžném textu. Jo. Tak tam mi to vyhovuje, že to máme hned po ruce a děti můžou používat mobil, takže tam to najdou hned. A zároveň třeba z vlastní zkušenosti, já vím, že tam jsou často že aktuální ty informace, že jako já mám doma samozřejmě jako slovník, nebo respektive pravidla pravopisu, ale už poměrně zastaralá. A potom se dívám, vlastně, jak se to posouvá taky, tak možná i jako ukazujete na tom třeba posun v tom jazyce? Taky. A hlavně výhoda toho elektronického je, nebo toho online je, že je tam to heslo jako víc rozepsané. Je tam vyskloňované v jednotném množném čísle. Takže těch informací je tam mnohem víc. Vzorové věty, rozdíly, kdy se to slovo jak používá. Ideální věc při psaní malých velkých písmen. Teď byl Mikuláš, takže přesně děti si vyhledali, v čem je rozdíl. Což v těch běžných papírových pravidlech teda nenajdou. Že jo? Petr, v tomhle možná i dotaz ještě doplňující pro vás. Používáte to i pro cizí jazyky? Samozřejmě. Já mám takovou historku z vlastního teďka života. Neteř mi požádal o vánoční dárek. Studuje španělštinu na bilingvním gymnáziu, chtěla slovník, tištěný knihu. Já jsem nejdřív měla radost, že má zájem tedy, takový dárek, přece si přeje studijní, ale na druhé straně mě zamrazilo, když chtěla tištěno, ona má 12 let. A já jsem řekla, nedostaneš tento dárek, nedostaneš. Dala se mi několik odkazů, glosbe a tak dále a jiné, prostě musí používat digitální slovníky. Dostane jiný dárek. Jinou knihu. Tak. Jinou knihu. Jinou knihu. Daniele, teď bych se obrátil na vás. Nebo zeptal bych se vás, co je důležité podle vás, aby si učitelé uvědomili, nebo aby si učitelé při používání technologií, digitálních technologií ve výuce uvědomovali obecně? Děkuju za tu otázku. Ono tady padlo, myslím, padla slova smysluplný, efektivní, mohli bychom začít zde. Vždycky mě napadá,
tady z jakého úhlu pohledu to myslíme, jestli se víc díváme na toho žáka, nebo necháváme toho žáka právě tu smysluplnost a efektivnost hledat, objevovat. To mně přijde hodně důležité. Ta cesta přemýšlení, abych byl konkrétně odpověděl, tak mně se hodně osvědčuje tak, kdy si uvědomuju a hledám ty přidané hodnoty těch digitálních prostředků, nástrojů. To znamená, kde mi umožňují něco, co je nad rámec běžných slovníků, nad rámec běžných tištěných materiálů, běžných fyzických pomůcek. Prostě vědomí toho, že je tady přidaná hodnota a tu mohu nabídnout nebo s ním doplnit ten fyzický prostředek, tu učební pomůcku, kterou třeba mám k dispozici. Hodně často se mi osvědčuje kombinace nějakých fyzických věcí a modelování, kde ty děti mohou právě v tom digitálním prostředí modelovat a zkoumat něco, co už je nad rámec třeba těch běžných pomůcek. Takže tahle cesta, tenhle vstup. No a samozřejmě, když takhle přemýšlíte... Mluvám, že vám do toho vstupu. No? Abyste se nám neodpojil od portu, tak bych jenom doporučil... Děkuju, tak jsem odebral. Já už jsem viděl to gesto a říkal jsem si, ztratili jsme na výhledu. Pardon. Děkuju. Tak když se vrátím k tomu, kde je ta míra, kde je ta přidaná hodnota technologií a to hledání toho konceptu, Tak vnímám, že učitel, jeho role je vytvořit učební prostředí, kde se děti, žáci mohou naučit to potřebné. A já si troufnu říct, že právě tou kombinací té přidané hodnoty, vnímání té potřeby, vnímání toho cíle, kam směřujeme v té výuce a zkoumání a vnímání potřeb dětí a nechat je si ty potřeby definovat, reflektovat a tak dále, tak se dostáváme k tomu podstatnému. Takže řekl bych, že jednoduše jsem popsal toho, jak by učitel mohl plánovat výuku s digitálními technologiemi, které rozvíjí digitální kompetence jeho dětí, jeho žáků. Děkuju moc za to. Nebo doplnila bys na základě tady... Já jsem chtěla říct podobně to, co řekl Dan už, smysluplnost, to tady zaznělo několikrát, to je prostě základ u toho, aby se ty technologie nepoužívaly jenom proto, že to někdo řekl, ale právě i to zapojení technologií tak, jak je budou děti pak v praktickém životě používat. Příručka, to je moje záložka, kterou prostě používám, když si nejsem jistá, jestli tam má být typograficky to nebo to, nebo jsou věci, které se změnily a vím, že tam šáhnu a že budu mít jistotu, že to je aktuální. Čili takové pěstování toho zvyku, že tady to najdu a vím, kam na to sahnout, byť to žákům chvíli trvá, než se doklikají k příručce, ale pak ji budou mít třeba rychle dostupnou, protože zjistí, že to potřebují vlastně vždy a pořád. Takže to a se mě na tom líbí. Zažijou jako zdroj ověřených informací, že jo? Přesně tak. Najdou ty... Takže ověřovat informace dneska je a vždy bude pořád třeba, takže tohle to je opravdu výborná věc. Já si musím přiznat, že mám i oblíbený slovníček synonym, ale Daniel. Možná bychom mohli doplnit, protože se bavíme o digitálních kompetencích našich žáků, našich dětí. Jo. To myslím, že je důležitá věc a zároveň v tom spektru té debaty rozhodně taky hovoříme a hovoříte o digitálních kompetencích učitelů. Tak asi je důležité si říct, že digitální kompetenci žáků budeme rozvíjet jenom tím, když oni budou mít ty prostředky v ruce a budou s tím pracovat a budou s tím tvořit a samozřejmě ten učitel tím, jak to celé připravuje, tak rozhodně zase rozvíjí svoje digitální kompetence. Takže je to win-win situace. Kéž kdyby. Měla by být. Je to jasně. Děkuju moc. Nelo, obrátím se opět na vás, protože vy využíváte, kromě teda tady online pravopisu, i nástroj Canva, psáno Canva pro všechny, abyste našli, při výuce občanky. Můžete nám popsat, jak? A vím, že toho využití je víc. Ano, tak nezdráhejte se. Dobře, tak já bych to... Mluvit o všem. Asi možná, kdo neví, tak Canva je online dostupný grafický, řekněme, program, který se dá stáhnout jako aplikace. Výhodou byla,
A v době covidu registrace učitelů jaksi zdarma a mohli čerpat její plnou verzi. Já už ji teď úplně nemám, ale ono nám to do školy nevadí, protože pakliže já půjdu do třídy s tablety, tak tady třeba konkrétní aktivita, kdy jsme v občanské výuce brali téma volby a já jsem si k tomu přidružila teda volební kampaň, tak jsem žáky rozdělila do skupin a měli jsme jedno téma. To téma bylo teda hamburgery, což teda každé dítě zná, takže já jsem potřeba, aby to bylo něco, co fyzicky jako znají a většinou to teda chutná. Ale co už pro ně bylo větší překvapení, když si ťukali na hlavu, proč hamburgery, tak pak si teprve dolosovali, jako jestli budou skupina dětí, seniorů, matek malých dětí a jestli vlastně to chtějí propagovat nebo ne. A já jsem byla na takové nějaké konferenci přesně pro rozvoj digitálních kompetencí a tam byl pan lektor a říká, no ale to, že vy tu kanvu pořádně neumíte, to vůbec jako přece nevadí. Já říkám, no mě to teda vadí, protože já se s tím chci jako naučit, abych to mohla předat těm dětem. A on mi říká, ne, to nemusíte, vemte to do té hodiny a udělejte to tak, že jim prostě řeknete, tady máte kanvu a téma a dělejte. Tak já jsem si říkala, to je skvělý, to je příprava na 2 minuty. Takže takhle jsem Sem každého učitele. Ano, přesně, takhle já jsem to udělala, takže moje největší práce byla vymyslet téma reklamní kampaň hamburger a připravit si, to jsem teda měla papírové lístečky, ne žádný online generátor skupin. Takže oni záhy zjistili, že papírky byly růžové, zelené a že měly jít k sobě. A podle toho teda si připravili body pro tu kampaň. Jestli teda jsou to seniori a chceme, aby si seniori víc kupovali hamburgery, nebo jsou to matky malých dětí, které jako má cílit kampaň, že taky to chceme do těch dětí rvát, nebo naopak jsme proti tomu a dostali tu kanvu. Takže oni si v skupince sepsali ty body společně a pak šli každý pracovat v kanvě, kterou viděli opravdu teda všichni poprvé. Pro mě to byla úplně neskutečná hodina v tom smyslu, že se s tím poprali perfektně a teď se přiznám, jediný, co nevím, jestli byla anglicky, nebo jestli se nám to automaticky třeba přeložilo do češtiny, ale to byli osmáci, takže ty to vůbec jako nevyděsilo, pro ty je to dneska přirozenější než pro nás. A vznikly jako krásné práce, kdy výstupem nebylo vytvořit jenom samozřejmě plakát nebo krátké video nebo nějaký spot nebo něco, ale vlastně ho prezentovat a prodat tu svoji kampaň zbytku třídy, což bylo teda cílem i té hodiny, aby si vyzkoušeli, hele, já třeba hamburgery mám ráda, ale vlastně teď potřebuju na zakázku vytvořit pro někoho plán, no teď to jíst nebudete, že jo? A nebo jako jak přesvědčíte mámu 3letýho dítěte, ať do nic pe hamburgery 5x týdně, že jo? Takže na tom se jako krásně demonstrovalo to, že oni měli v pozadí vlastně pak za sebou někde nazdílené ty materiály, které vytvořili. A oni to opravdu třeba stihli za 25 minut. Teď těch skupinek bylo 4 nebo 5, takže na to prezentování má každá 2 minuty, abychom to nějak stihli. Ale ta práce se povedla perfektně a ty děti si osvojili jako další software a zjistili, že je to podobné třeba i něčemu jinému, že ty aplikace se sobě podobají. Takže to, co znali třeba z informatiky, nějaký, já nevím, já to úplně neučím, tak jako říkali, hele, to znám, to klikneš tady, nebo jo, a už byli, jako samozřejmě oni za těch 25 minut byli skoro dál než já, jo, takže pak mi ukazovali a co mě potěšilo nejvíc, že přišli hrozně rychle na to, jak mi to poslat. To bylo fajn, protože já říkám, jak to ke mně dostanete? A oni nebojte, nebojte. A i v té free verzi to vlastně šlo velmi rychle v rámci hodiny sdílet. A protože jsme nebyli propojeni jako s interaktivkou, tak tím, že mě to přišlo hned klik do mailu, tak já jsem hned svítila na tabule a viděli to všichni, což bylo jako hrozně fajn. Takže ještě navíc ty prezentační dovednosti. Ano, přesně, za tu češtinu, my si to krásně propojíme. Jasně, takže. Jasně. No tak to je určitě, Daniel. Děkuji, jenom chci zareagovat, možná se v tom objevuje jedna důležitá zpráva, to znamená nebát se dětem dát k dispozici prostředí, které třeba ještě nikdy neviděli a pracovat s tím, protože my troufnu si říct, že všichni vývojáři těch prostředí chtějí být velmi intuitivní, usnadnit práci všem a to znamená i našim žákům. Mm-hmm. A to se může osvědčit, takže já to moc podporuju a také se mi to osvědčuje v praxi. Já jsem také chtěla reagovat na Nelu. Jen reagujte a Petro, o tom na vás mám dotaz. Takže. Já mám tu zkušenost, že někdy prezentuji technologii, se kterou nemám až takové zkušenosti, ale oni opravdu, naši žáci se narodili do plně digitalizovaného světa a oni opravdu k tomu přistupují jinak než my. Ale přesto se jako učitel cítím komfortněji, když to mám hodně dobře osahané. Je mi líp. Jinými slovy, menší rada, kouknout na kanvu předem. Tak to určitě, ale že by mě do té doby vlastně nenapadlo to těm dětem dát takhle jenom jako tady máte, zkuste. Že to je jako fajn se toho nebát. A že de facto vlastně i vy jste si z toho něco odnesli. Jo, mě to taky hodně obohatilo. Super. Petro, vy v rámci výuky cizích jazyků pracujete na videoprojektech,
Konkrétně tady mám poznamenaný videoprojekt s názvem Moje oblíbené jídlo. Můžete tu aktivitu popsat. Tak protože od hamburgeru k oblíbenému jídlu. Tak to máme krásně nám to. Ono to není samozřejmě jenom moje oblíbené jídlo, ono to je a bude cokoliv jiného. Já jsem se inspirovala soutěží Každý job má svou hvězdu, když žáci do informatiky měli točit, prezentovat určité povolání, a tak jsem tady tu ideu aplikovala do cizích jazyků, protože když si vzpomínáte, tak jak vypadaly projekty, takzvané projekty v 90. letech, to byla A3, a na tu A3 se něco nalepilo, nějaká fotografie, nebo se něco dokreslilo, napsalo čtyři věty. No, ale dneska jsme pokročili dále tady a používám... Si pamatuju teda i já tyhle projekty, A tak si říkám, toto už ne, takže budeme dělat videoprojekty a ten jeden z prvních je Que me gusta comer, něco v tom smyslu, ale to může opravdu cokoliv. A když jsem to navrhla žákům, tak oni zajasali, oni jim se to líbilo. Takže já jsem řekla, já jsem jim samozřejmě dala příklad, protože jsem si natočila i já svůj mini videoprojekt o mé paprice, mrkvi a tak dále, a ukazovala jsem jim, jak zabírat celek, detail, jo, aby to bylo zajímavé režisérsky. Jako like samozřejmě jsem byla schopna poradit pouze, otitulkovat a tak dále. No a žáci prostě na tom pracují s chutí. To je super. Jako i vzhledem k nějakým jako digitálním dovednostem pro budoucnost a i těm, řekněme, pracovním pozicím, které vidíme, ať už je to nějaký content manager, že jo, takhle hezky česky, jako obsahový manažer, tak tohle jsou věci, které pak i ti žáci určitě, si myslím, využijí. Tak doufám. Super, super. Děkuju moc. Já bych se, Daniele, obrátil na vás po těch ukázkách, aktivitách, které jsme slyšeli. Jestli byste mohl vyzdvihnout, jak je dobré, když už to tady zaznělo, z pohledu učitele o podobných aktivitách přemýšlet, aby to mělo přínos pro to řešení oborového tématu a zároveň to rozvíjelo ty digitální kompetence žáků. Jak říkám, už to tu zaznělo, ale když nám tu... Mně asi ta základní úvaha přijde dobrá si uvědomit, že... ty digitální prostředky, nástroje jsou v podstatě nástroje a sami o sobě nemají obsah. Čili ten oborový obsah je fajn, když je, existuje, což tady zrovna asi zastupujeme všichni. Vždycky ta složitost nastává tam, kde ten obsah není. Například jde nástrojový obor, český jazyk, to může být spousta témat, matematika spousta témat. Takže to napojení a hledání toho, co já jako učitel potřebuju do toho digitálního prostředí dostat a přijde mi tam uchopitelné, objevuju tam tu přidanou hodnotu, dává mi to smysl, dává to smysl mým žákům. Takže tady na tomhle poli, na téhle rovině bych hledal to podstatné a ten celý smysl. Možná poprosím ještě o tu otázku jednou, tu druhou Určitě. Část. Aby to mělo přínos pro řešení oborového tématu a zároveň rozvíjelo digitální kompetence žáků. Jiným slovy, jak by o tom ti učitelé vlastně měli přemýšlet v tomto kontextu? Ten obor asi každý z nás do toho vnáší celkem bez problému. Otázka je právě těch přidaných hodnot a toho, co my digitální nástroje nabízí, nebo digitální prostředky, je to vlastně úplně jedno, jak se na to díváme. Toho vědomí, už jsme o tom trošku hovořili, toho vědomí, že tady je ta přidaná hodnota. A pak samozřejmě to, co se objeví v té reflexi od mých žáků, to znamená, co tam objevili, co jim to přineslo, protože to je ještě prostor, který je nad rámec toho našeho běžného, asi když si Nelo popisovala ten příklad toho, jak reagovali děti v kanvě, tak najednou jsme překvapeni tím, že oni to nějak uchopí a uchopí to jinak, než kdybychom to řídili až do toho konce a vytvořili tedy společný uniformní produkt. Jo. Tak to, tady bych viděl tu podstatu. A to se vrací asi k učiteli a ten s tím zase může pracovat dál a hledat tu další zajímavou cestu v těch digitálních nástrojích a v potřebách toho oboru, v těch tématech, které propojí a nabídne svým žákům. Tady v tomhle kolečku se stále asi pohybujeme. Jinými slovy, to svým způsobem rozvíjí i ten obor, že jo? Jako, jestli to můžu takhle říct. Jestli můžu navázat? Určitě. Já koukám tak. Na to, jestli to říkám správně. Přesně. Dan to dobře pojmenoval a já, když to shrnu napříč obory, tak vlastně je možno se na to dívat tak, že každý ten obor se za léta změnil. A zavedly se někde digitální technologie, bez kterých ten obor už dneska nejde. A takže přemýšlet, to je taková rada, přemýšlet,
čem se změnil ten můj obor, který já vyučuju, jak mě tam ty digitální technologie zasáhly. A z druhé strany, co já můžu využít s použitím digitálních technologií, aby mě to pomohlo. Takže dívat se na to, co bude, co je skutečně, zase se vracíme k tomu slovíčku smysluplné pro ten obor, co je praktické, protože to tak budou běžně dělat v životě, a jak mi to může pomoct tedy. A třeba ta Canva, ať už je to obor třeba, který by se na první pohled řekl, to je pro výtvarníky nebo pro ty, co tvoří nějaké prezentace, vizitky, nějaké grafické objekty. A vlastně to může pomoct v jakýmkoliv oboru, jak tady zaznělo. A takže proč ji nevyužít? A jsem ráda, že zaznělo i ten náhled, že ten učitel nemusí až tolik znát z té Canvy, protože dneska ta prostředí jsou velmi intuitivní. Takže i když to nezná, trošku to hold přizná, hlavně když je ochoten se posouvat. To je to důležité, vyzkoušet to s těmi žáky a příště už tam bude s mnohem větší jistotou. A proto si myslím, rada nebát se toho a jít do toho, vyzkoušet to. I když se to někdy nepovede, jasně, to je taky cesta. Jasně. Tak ono i s těmi, řekněme, offline nástroji se to taky někdy nepovede, že jo? Takže jako, je to vlastně úplně stejný. Ale ono je taky asi důležité si uvědomit, že je dobré si přitom uvědomit, že my bychom měli být ti, kdo ty technologie jako využívá, ovládá, že jo? A ne, abychom se nechali ovládat od nich. To souviselo vlastně i s tím postupem, že jo? Od 5. třídy do 9. a uvědoměním si nějakých těch právních třeba dopadů a tady těch věcí a tak dále. A to už možná předbíháme někam jinam, ale výborně, děkuju moc. A mně se tam ještě moc líbila ta reflexe od žáků, protože vlastně vy jste to zmiňovala, vlastně obě jste to zmiňovali a Daniela to zmiňovala taky jako důležitou věc. A to mi přijde taky, že se jako hodně jako v tomhle směru, a ke Kahootu se dostaneme ještě, ale že se to jako hodně... Ale já mám ještě i jinou story. Určitě, hned se k tomu dostaneme. Ale že to je vlastně taky skvělý, že tam má člověk nebo učitel hned tu zpětnou vazbu od těch žáků. A já jsem chtěla jenom říct, jak ještě tady Eva říkala, že se nesmíme bát přiznat, že to občas úplně třeba neumíme. Tak to já se teda asi úplně nebojím, a myslím, že ty děti už to vědí. A právě tady je moc jako hezké to, že ty děti, oni najednou jako mají pocit, že když to umí líp než vy, tak jako vám to ukážou a vy jim jste tak jako vděčný a oni jsou jako ještě o to jako lepší, že jo? A to je jako taky hrozně fajn. Takže já už mám ještě nějaké aplikace přesně a oni říkají, a už jste to viděla, už jste na to kouká. Říkám, já nemám čas se večer podívat ani na zprávy, tak jako mi to trvá, než vždycky nějakou aplikaci třeba vyzkouším. Protože oni jako znají spoustu věcí, o kterých my ani nemáme jako páru. Takže... Ale... Daniel, než vám předám slovo, pardon. Ještě... Jenom úplně krátký doplnění, že zase se čeká od toho učitele, že on to ukotví z hlediska třeba, jak má vypadat prezentace, aby tam nebyli, aby jsme nevedli k tomu, že co tam naplácají, to tam naplácají, a vést je k té smysluplnosti, k nějaké, dá se říct, správnosti, k zásadám a ohlídat tohle. Myslím, že tady několik příkladů zaznělo, jo? Takže ten učitel je tam vlastně takový rádce, i když neumí to samotné prostředí, tak ví jednak tu didaktickou stránku věci a jednak ty zásady, takže měl by je vést správně. Že tam již bude vždycky stvrdit. Zase ta smysluplnost je tu. Já jsem chtěl ještě nabídnout jenom to pozastavení, kde učitel nabírá tu jistotu, kde se to děje, na základě čeho. Jo? Přijde mi, že v té debatě hodně odkrýváme to, že to je ta práce těch dětí, jak ten nástroj uchopí, že jim to dá smysl, že to dá smysl nám, že to vlastně může fungovat, když jdeme do něčeho, co ještě neznali předtím. Jo? Takže ten moment toho osobního růstu, možná profesního učitelova, spočívá v tom, že vnímá tu jistotu a bere ji vlastně od těch žáků. Je to tak, nebo? Částečně určitě. Já se to líbí. Super, děkuju moc za to doplnění. Petro, vy ve svých hodinách pracujete s Kahootem. Už jsem ho tu předestřel. A nejenom já. A nejenom vy, určitě nejenom vy.
Mohla byste nám přiblížit, jak konkrétně? A teď samozřejmě, tak, jako Kahoot je příklad, Kahoot, ale ano. Při těch aktivitách, které děláte, jaké ty nástroje? Tak, ale já budu mluvit o Kahootu ráda, protože já vlastně jsem Kahoot začala znovu používat. Protože jsem asi před 9 lety měla štěstí, byla jsem na školení k digitálním technologiím a tam jsem se seznámila s Kahootem. Takže jsem byla na naší škole první, která ho vlastně začala používat a tehdy Kahoot ještě nebyl obecně rozšířený. Takže žáci byli opravdu nadšení a pak mě už to potom přestalo bavit, už byly zase nové novinky, tak jsem přešla k ním, ale pak se začal Kahoot používat zase masově. Takže jsem se potom k němu opět vrátila, no a když se ozve o přestávce klepání na dveře, tak tam je s jistou pravděpodobností nějaký žák, který se ptá, pančelko, budeme dneska hrát Kahoot. Takže Kahoot žáci milují. Samozřejmě jako doplněk, pouze jako doplněk a zpestření výuky. A k čemu myslíte, že to konkrétně vlastně pomáhá těm žákům? Jako je? Kahoot je zábavný, asi je návykový, je tam něco návykového, protože když já mám příležitost hrát Kahoot na nějakém školení a tak dále, tak já ho taky ráda hraju, ale kladu si někdy dotaz, zda to není takový jenom únik od toho, co přece jenom máme dělat, jo? Protože škola má rozvíjet i kritické myšlení a nejsem si jistá, že Kahoot třeba a tak dále, jo, nějaké hloubkové myšlení rozvíjí. Takže zpestření určitě ano. Zpestření to bylo. A jak jsme se bavili o tom obsahu, kdyby mu byl dán, jestli to je vůbec možný, že jo? Jako to tady narážíme třeba na limit těch nástrojů, jako jestli je možný mu dát jako tak smysluplný obsah, No, tak já teď nejsem tak kompetentní odpovídat, protože Kahoot má několik verzí a já používám tu základní, tu neplacenou. Jasně, jo? Jasně. Takže v té neplacené verzi samozřejmě ty možnosti jsou... Nemusíme zůstat u Kahootu, můžete to rozvíjet. Ano, ale těch... Co ještě k tomu Kahootu, ale o Kahootu se dá povídat dlouho, takže žáci tvoří Kahoot taky, oni ho dokonce tvoří. A tady má vlastně ten význam, protože žáci jsou schopni Kahoot tvořit. A to už je něco, který je. No. Takže já jsem vlastně na vaši otázku odpověděla. No jistě, to je. Nemám pochyby. Děkuju moc za to. Nelo. Nebo já ještě tady určitě. Já už jsem viděl, že jste se nadechovala. No, protože já třeba Kahoot nepoužívám, protože ho používají hodně právě moji kolegové a já už zase bojím, abych se to těm dětem trošku nesprotivilo. Kahootovalo. Právě, takže já si myslím, že tady jako možná vystává otázka, že když třeba škola jde hromadně na nějaké škole a ty tam všem ukážou Kahoot, tak aby ho pak všichni ale nepoužívali každý den, celý den, 5 hodin v kuse. No. Takže já právě občas taky děti chodí na nás bouchat do toho kabinetu. Pančelko, budeme dneska něco třeba jako takhle. A já vždycky říkám, ne, dneska ne, dneska dostaneš papír a tušku. Ale jako proto, protože právě přesně vidím, že už občas jako toho někdy bývá hodně. A nejenom Kahoot, samozřejmě jako i jiné aplikace, nástroje nebo online možnosti, jako jak nějakým způsobem rychle něco prosvištit, což na cizí slovíčka je ideální. Takže já teda mám opravdu zkušenost, že třeba u nás hodně angličtináři použijí, ale děti to baví, to je pravda. Ale já vždycky říkám, nezapomínat na to. Chci si hrát, musím to ale nejdřív umět. Jasně. Takže prostě ve chvíli má to samozřejmě přínos, protože když budu chtít tady rychle, česky se řekne PS a mám tam jako 4 možnosti, no tak to musím vědět, že jo? Ne, že si tam naklikám 3 a 4 mi zbyde správně. Takže ten přínos to za mě jednoznačně má, ale musí se to trošku korigovat a to teda bych řekla hlavně i mezi kolegy. No, aby to nebylo teda 5 hodin z 5 na Kahootu. Určitě, určitě. A samozřejmě Kahoot tady teda uvádíme, ale těch nástrojů je daleko více. Tak... Toto je jenom jako příklad, aby to nevypadalo, že jsme tady sponzorováni Kahoot. Ne, tak třeba Wordwall můžeme použít. Je mi to jasný. Nelo, zůstanu vás. Já jsem se dozvěděl, že vy v hodinách českého jazyka rozpracováváte dílo Kytice Karla Jaromíra Erba. Mě to jako zaujalo, že vyloženě tohle dílo. A na tabletu a tvoříte Breaking News. Můžete teda nějak přiblížit trénu, jednak co asi znamená jako ta tvorba Breaking News, jako Breaking News, a jak u toho využíváte právě třeba ten tablet? No by to bez ní ani nešlo. Je mi to jasný. Tak na mobilu by to taky šlo třeba. No tak protože Kytice je docela náročné dílo a já vlastně úplně přemýšlím, jako kde se nám v tom ŠVP vzalo, ale vzalo. Ale já jsem ráda, že tam vlastně, protože to je klasika, protože od Erbena, od pohádek dojdeme i jako k nějakému jinému tématu. Tak my si vždycky vybereme nějakou baladu,
Tak teď naposledy jsme takhle pracovali, nebo vlastně teď i budeme taky znova, pracovat se svatební košilí. No a protože děti, když to čteme, tak jako ne, že by tomu úplně nerozuměli, ale potřebujeme si tam ten text trošku i vysvětlit. Takže klasicky čteme, samozřejmě to dílo tak, jak je napsané, ale potřebujeme si trošku vysvětlit. A oni jsou tam jako takový, aha, jo, tak takhle to je. Tak oni už si to dokážou překlopit jakoby i do toho dnešního světa, že chudák nějaká tam nešťastná, zamilovaná čeká na toho svého, na se nedočká, protože ještě neví, že už jako je po smrti. Teď se to tam takhle rozvine, pak ty děti to zkouší třeba i částečně recitovat, předníst, no ale aby z toho oni měli něco, že si to i zapamatují, tak oni mně přijde potřebují dneska trošku tu technologii nebo to zařízení a vlastně vyprodukovat něco. Tak já jsem si lámala hlavu, co jako budu produkovat, protože úplně recitace není silná stránka, vždycky to si máme jako pamatovat a to... Tak já říkám, ne, nemusíš, když jako už víme, o čem to je, tak nemusíš. Takže tady bych doporučila nástroj, to je zase z online stránek classtools.net a tam je několik, řekněme, mini aplikací, nebo jak to nazvat, co ty děti mohou. A zase, nejlepší je rozdělit do skupinek, aby nám nevzniklo 20 zpráv break news, ale třeba nám vzniknou jenom 3 zprávy z break news, což je vlastně podání rychlé zprávy o tom, o čem ta balada je v tomhle případě. A musí zohlednit několik kritérií, takže musí zohlednit, kde se to odehrává, kdo tam vystupuje, časový údaj, taková moje klasická oblíbená, kdo, kdy, kde, jak, proč, angličtina na to má takové to krásné why, where a tak dále, což do češtiny nemáme tak hezky přiložené, ale tohle oni toho pavouka nebo ty základní otázky mají na tabuli a ty musí napasovat vlastně do jedné stránky, do té jedné zprávy. Takže musí k tomu umět stáhnout fotku, musí umět otitulkovat, musí vymyslet ten časový údaj a vlastně zkouší to několikrát graficky, aby jim to vycházelo dobře. I právě třeba takový ten proužek, co běhá ve zprávách, protože když jsme v tom online prostředí, tak mi tam přesně běží živě, běží tam takový ten popisek, že se to odehrává třeba na hřbitově a musí k tomu vymyslet nějaký kousek té básně, což je zase třeba jedna z podmínek, takže je důležité, že oni mají přesně body, které tam musí zaznít, pak to zase prezentují spolužákům. Ale těch nástrojů je tam hodně, takže oni mohou vymyslet třeba falešný facebookový profil té milé, která na něj čeká a toho umrlce, nebo toho vojáka, vlastně toho milého, což oni si jako hrozně často rádi vybírají tu mrtvolu v té márnici teda, že jo? Takže vymyslet pro ně ten profil a už zase musí nad tím přemýšlet s tím přesahem. Jak by dneska vlastně se takový člověk jako prezentoval? Co tam bude? Jo, takže těch nástrojů je tam spousta a vždycky si ta každá skupinka podmínkou je mojí v hodině, že každá bude mít jiný typ té aktivity, aby se nám přesně nesešlo jako 20 stejných výstupů. Je to časově trošku náročnější. Já mám výhodu, že když se mi daří a paní zástupkyně šikovná, mi udělá 2hodinovku. Takže to je pro mě teda, musím říct, jako pak velkým přínosem. No, že... Tak ono je taky tice asi na 2 hodiny aspoň. No, tak když to zredukujeme na tu jednu baladu a mají předtím nějaký jako už vhled, tak to jde. Ale že i jako ty děti to chtějí pak prodat, že jo? Jako hele, to naše je lepší, my jsme si tady s tím dali tu práci a ne, že mi to pošlo a já to takhle zavřel, řeknu za jedna, jo? Oni to chtějí prodat samozřejmě. No, takže je to takový interaktivní čtenářský deník svým způsobem. Jako, no, jako dalo by se to říct, to mě vlastně nenapadlo takhle využít. Že jako, když si vzpomenu na jako čtenářský deníky, tak tam přesně takový to, co, kdy, kde, co, proč, hlavní jo, osoby, jo, tak jo, to tam určitě, bylo. Tady to, a nebo pak různé formy grafických organizérů, že jo, tam jako těch máme online taky spousty mraky, takže to potom určitě by šlo, to je dobrý, to si musím zapomnout. to je to nahrávaný, ano, tak já se na to pak podívám. Petro, vidíte využití vlastně i v anglickém jazyce, nebo takhle, i při tom, jak to jako takhle... Teďka čeho? Teď myslím toho interaktivního čtenářského deníku, jestli to vlastně takhle jde jako využít, proto, nebo ty editace videí, ty breaking news, jako jestli to... Nevím, nemám s tím teďka takové zkušenosti, no nepochybně to využít jde, protože ono to je otázka spíš jenom to nějak uvědomit, vymezit, jo, a nepochybně, vlastně, nepochybně. To. Super, super. Že by převeršovali do angličtiny třeba, ne? Já jsem si teď úplně vzpomněl na to, jak jsem si to snažil zapamatovat, tu kytici, tak mi vystanuli jiný podmínky. Ale Daniel, na tom principu, který se mi teda moc líbil, já si trochu říct, že se dá analyzovat v podstatě jakýkoliv text, povídka, ano. Nebo cokoliv, co potřebuju zestručnit a dát tomu formu a podle nějakých kritérií vytvořit nějaký velmi jednoduchý obsah. Ano. Ale o to ani nejde, to je ten produkt, ale asi jako pedagogové se díváme na to,
co dá dětem do ruky, aby jim pro ně bylo smysluplné pracovat s tou baladou a nějaký jako dokázali přečíst, analyzovat, rozklíčovat, udělat profily nebo štíků a cokoliv, ale vlastně pracovali s tím. Jo. A ta cesta je moc, moc fajn, takže mně přijde hodně, hodně dobře využitelná. Jako představa facebookového profilu umrlce mě teda, tam mě pobavila. To musím říct. Já se přidávám přesně k tomuhle. Mně napadlo, že pořád to srovnání, když jsme chodili, tak jak jsi to zmínil do školy my, tak jsme se to naučili naspamět, že jo, pak se to zkoušelo, kdo to umí, jak odrecitovat. A nás to nebavilo. A já si umím představit, že tady s využitím nějakých takovýchhle technologií bych se zapojovala mnohem víc, že bych byla mnohem víc motivovaná a určitě teda je to prostě nejen přínosný, ale pro ty děti zábavný, motivační a tak jo, chci to podpořit a z pohledu rozvoje digikompetencí tady v tom, toho tam vidím taky spoustu od tvorby přes prezentaci, naučit se pracovat s nějakým novým formátem komunikace. Pak určitě tam využíváte citování zdrojů, jo, autorská práva. A zmínila si i pak profil na Facebooku, zase komunikace na sociálních sítích. Jo. Čili to jsou opravdu nové věci, pro ty děti ne, ale celkově. A je třeba se s tím pracovat ve škole. Takže vidím tam opravdu velký rozvoj digikompetence. Čím jsi mi vlastně odpověděla na otázku, kterou jsem měl předtím? Ale mě se napadlo. Mě se napadlo, když Eva řekla, jak jsme se učili my, jak jsme chodili do školy my a jak nás to nebavilo. Taky jsme měli sešity a já si vzpomínám, jak se opisovali. Opisovali jsme z tabule. Tak jsem nedávno tedy si uvědomila, že to už takhle taky nechci, takže potřebuji více času na komunikaci v cizím jazyce, takže jsem řekla, že stop, nepište nic, já to vyfotím a vložím do Google Classroom a vy to tam máte na celý život, to se stáhněte a udělejte si s tím, co chcete. A oni mi začali tleskat. Takže vážení učitelé, pokud chcete standing ovation ve třídě, nenuťte děti rychle psát všechno, co se na týdne. Ale někdy samozřejmě budeme psát. Ale někdy budeme psát, abychom taky si motoriku trénovali. Já bych tady k tomu to teda doplnila, protože to asi všichni známe teda zase. Všichni známe přesně z covidu, tak my jsme teda taky využívali Classroom přes Google. Ono je fajn to tam těm dětem dávat, což je teda výborný, samozřejmě, když pak třeba chybí a tohle všechno. Ale jako myslím si, že tady je hrozně důležitý bod naučit je to využívat právě, aby jako si uvědomili, že to tam je. Mm-hmm. Možná, že tady už to děti tak mají naučené, ale mě vždycky přijde, že oni to jako zapomenou. Mm-hmm. Jo, pak řeknete, ale to tam máte, tak se tam koukněte. Jo, jo, já jsem zapomněl zase heslo. Jo, takže ono prostě tady ty jako prkotiny, to potom si stěžují i ty děti sami. A zase, my už tam jsme teda od toho, abychom řekli, hele, ale teď ty víš, že to tam všechno máš. Já přece nechci, aby se to učil naspaměť. Což je mimochodem oblíbená činnost. Víš, kde to máš? Použij to. Já už občas dělám písemku, že říkám, hele, ne, proto by je důležitý umět se v tom orientovat, najít to, vědět, kam šáhnu. A ne, že to budu mít všechno tady naspomnět. Já si taky spoustu věcí nepamatuju, že jo? Ale vím, kam jako sáhnout. Takže to je právě, se vlastně obklikou vracím i k tomu prvnímu, že ty děti si to přesně umí nějak zorganizovat, naučíme to nějak třídit třeba i do nějakých složek, něčeho, aby se v tom měli orientovat. A měli v tom ten systém. A to je práce s informací. Jako to je docela práce taky na dlouhou dobu, bych řekla. Já teďka to teda mám pak co říct, protože to, co teďka Nelo říkáš, to je právě to, jak my říkáme, ty děti jsou lepší, umí. Ano, oni umí hodně, ale to je právě to, co oni aspoň někdy někteří neumí. Právě to třídění, klasifikace. Zkrátka, kde to máš? No já nevím. Tak kam jsi to uložil? Měl bych. Jo? Prostě tady toto pojmenovat, najít, jakoby práce se složkami, se soubory, ale ono to trochu obráží i jejich přístup některých žáků k sešitu. Já jsem třeba zjistila, že žáci píšou někdy tam, kde otevřou sešit. To znamená nechronologicky. A já říkám, kde to máš? A já zjistím, že má starší, novější zápis před... A já říkám, jak to... Ono se to. Takže a toto možná je oblast, kterou bychom jako učitelé měli hlídat a tady to mě vést taky.
To určitě. To je, jo, tam já vidím teda jako hodně velký prostor pro to, ale zase si říkám, že jsou to děti. Ano. A jací jsme jako byli my, copak my jsme si taky třídili všechno podle abecedy, nebo on je to těžký totiž pro ně. Nad tím přemýšlet, jak to uchopit. Mně samotný trvalo vlastně uspořádání mých nějakých vlastních složek třeba jako 10 let a teprve bych řekla, že tak nějak zdárně možná finišu k tomu, abych se v tom vyznala, jo, takže. Tak jestli se bavíme o úklidu nějakých dat a složek, tak přejdeme k závěrečnému vzkazu, protože čas je neúprosný. A Daniel, já bych vás poprosil o nějaké, řekněme, lektorské poselství, jestli tak můžeme nazvat, k digikompetencím učitelů. Protože jsme se tady hodně bavili, nebo takhle, už jsme se i bavili o těch digikompetencích učitelů, ale jestli to můžete nějak hezky uceleně na závěr. To je velmi těžký úkol, tak teď přemýšlím o tom, jak z které strany do toho. Samozřejmě jsme se dneska bavili hodně o digitálních kompetencích učitelů. Mně pomohl kdysi, ale je to stále platné, evropský rámec digitálních kompetencí učitelů, který dneska najdete, a Eva by o tom mohla hovořit. Je to práce v předchozím projektu o profilu učitel 21 na rvp.cz, kde to všechno najdeme, kde najdeme to, o jakých kompetencích, o jaké kompetence jde, jak s nimi pracovat, jak je plánovat, jak je evaluovat, jak je hodnotit, jak prostě na sobě pracovat, velmi jako volně, nezávazně. Tohle mi přijde hodně důležité a byl bych moc rád, kdyby každý z pedagogů, který to myslí vážně a chce rozvíjet digitální kompetence svých dětí, tak aby se aspoň nahlédl na svoje digitální kompetence a zkusil si uvěřit, jak on na tom je a co by ho třeba zajímalo, tak jak to ten profil učitel 21 nabízí. Takže to je možná to jedno poselství. Zároveň to chci jako odlehčit, protože dneska jsme, myslím, otevřeli to, že není potřeba být tak úplně jako kompetentní na straně nás jako učitelů v tom, abychom se nebáli, protože taková ta překompetentnost, když to takhle řeknu, tak může vést tomu, že můžu mít strach. A my jsme dneska hodně hovořili o tom, ten strach nemít a být v tom trošku volní, svobodní, zkoumat to, nebát se, tvořit, vytvářet. Takže to je možná to bezpečí, které by tam někde mohlo existovat, a to vědomí toho, že digitální prostředí, nástroje, organizace výuky s využitím toho všeho může být bezpečné, nemusím se toho obávat, vytvářím si ho já spolu se svými žáky a tady někde se možná rodí to, kam se chci profesně rozvíjet, v jakých třeba kompetencích a zároveň to prostředí, kde to mohou aplikovat a kde se v tom cítím dobře, a nejenom já, protože věřím v to, že to je společný pocit, společné bezpečí na straně žáků, společné bezpečí na straně nás, učitelů. Děkuju moc. Zároveň asi je i dobré podotknout, že my asi nikdy nepředstihneme ten vývoj těch technologií, že jo? Protože ty technologie se vyvíjí neskutečným tempem. Ale i přesto i ty digitální kompetence se nelze naučit jako přes noc, že jo? Takže je to nějaký dlouhodobější proces a není třeba se asi obávat toho, že když to neumím ze dne na den, když přijde nějaký tady tip na novou aplikaci do třídy, že to neumím, tak se vylekat toho, že to, ale spíš to vzít třeba jako příležitost a i třeba si nechat ukázat, jak se s tím pracuje, že to asi taky určitě není špatný. Evo, i tebe bych poprosil o nějaké závěrečné slovo, protože i ten strach, a děkuji, Daniel, že jste se toho dotkl, protože to asi v člověku přirozeně vyvolává nějaký jako ono se říká hezky, opět česky, disruptivní technologie, že jo? Jako ty, které narušují nějaké ty pořádky, tak vyvolávají v člověku nějaké emoce, pro někoho je to nadšení, pro ty techno-optimisty, pro někoho, kdo je víc tradičnější, tak nějaké obavy. Tak Evo, i tebe bych poprosil nějaké závěrečné poselství a zároveň třeba návod pro učitele, kde hledat tu podporu, aby se o ní nebáli říct. Tak já bych začala u toho, co jsme používali na konferenci DigiSearch, a to bylo motto malými krůčky k velkým věcem, aneb i drobné krůčky se počítají. A to by si každý měl se nad tím zamyslet, že nemusí zítra jít do výuky a začít se vším. Stačí, když půjde do výuky a začne s něčím malým. A nenechat se odradit, protože může zrovna to být ta slepá cesta. Tak dobře, tak zkusím něco jiného. A hledat si to, co mu vyhovuje,
dělat si svůj systém. Vidíte, že někteří ho hledali 10 let. Já si myslím, že já ještě díl. A já i dneska pořád vím, kde bych se mohla rozvíjet, přestože u technologií jsem skutečně od školy už. I když jsem výrazně starší než vy všichni, tak jsem se k tomu dostala velmi brzy. A přesto jako mám pořád pocit nejistoty, co ještě všechno neumím, ale to by nemělo brzdit, že jako se budu bát, i když to tam možná právě u někoho jako nastává, ale jít do toho, opustit ten strach. A co bych já doporučovala, nechat si poradit od kolegy, nebo jít se podívat ke kolegovi, který už je kousek dál, nebo i do jiné školy, zkusit se někde podívat, jak on to dělá, s někým se zkamarádit, kdo už ty věci vyzkoušel, a využít ty zkušenosti. Podpory je teďko velmi mnoho, ať už ta standardní revize edu.cz, a nebo tam najdete všechny kurzy, webináře. A teď se ještě zrovna v digikompetencích celá řada kurzů je ve výrobě, v přípravě. Takže já bych doporučovala začít nějakými kurzy, nějakými třeba krátkými motivacemi. A pak si říct, tak podívám se na kurz nebo zúčastním se kurzu pro můj obor. A teď se budou rozjíždět další po novém roce. Takže určitě a využít všechno, co mě kdo nabízí. Nebát se toho. Je třeba ale mít na vědomí, že musím chtít něco pro to udělat. Že stojí to bohužel trochu času, ale stojí to za to, protože se to projeví v té výuce. Předávám to žákům a tak je chci vzdělávat. Takže tolik za mě. Ještě jenom bych upřesnil, co jedná o webové stránky revize.edu.cz, kde najdete většinu té podpory. A to nejenom ty řekněme, velké balíky, ale i právě pro ty obory. Řekněme, obory. Ano, nějaké ty oborové aktivity. Určitě. A tak dále. Děkuji moc, Evo. Já bych poprosil určitě vás všechny ještě o případnou reakci, nebo i o něco, co by vás vlastně v této souvislosti, nebo kde vy jste třeba hledali podporu, jestli jste hledali, jak to vy využíváte. Začnu Petrovi, jste se nadechovala. Tak. No, já jsem se nadechovala, když Eva mluvila o tom, aby učitelé měli na škole někoho, nebo aby vůbec znali někoho, s kým můžou s důvěrou jít, když budou mít jakýkoliv dotaz, nebo budou potřebovat podporu. A já bych chtěla všem učitelům popřát, aby pracovali na škole, kde se zeptají klidně na to též po 15., protože někdy to tak prostě je. A aby si to brali jako normální, aby si vzájemně pomáhali, aby je v té práci s digitálními technologiemi neodrazovala závist nebo nějaká konkurence, nevraživá konkurence schopnost na pracovišti. A aby, to je první věc. A druhá věc, aby měli hodně energie, protože dělat věci jinak, tedy opouštět staré postupy, staré nástroje a začínat s novými, vyžaduje energii. Takže a to budu potřebovat. Děkuju moc, to je určitě důležitý. Já přemýšlím, kam chodím. Já chodím vlastně všude. buďte jako Nela. Když něco nevím, tak se prostě vždycky zeptám, jako i koho mám po ruce třeba. Hele, nevíš, nemáš, protože mně přijde, že i tím, že já se takhle jako někdy hloupě zeptám, tak tím jako ukazuju, že se můžou ostatní chodit taky ptá. No, ale jinak jako já... Ano, se ukazuje, že žádný dotaz není hloupý. No, ale tak já se tak občas připadám. Ale já záleží, co chci dělat. Já budu, že mám téma, tak jdu klasicky na internet, že jo, tam to napíšu a teď jako mě stojí hodinu času, než to projedu, no, tak možná bych měla zvážit jinou variantu, ale... Takže revize.edu.cz, jako, kde tak, to máte? Tak ty mám taky už v záložce, jmenuje se Digi kompetence. Super. Ale asi nejvíc jako v kabinetě s kolegyněmi, no. Jako v rámci prostě svého předmětu, kde jsme 4 češtinářky v kabinetě, tak každá vždycky jako, a teď to řeknu možná neslušně, něco přitáhne. Takže my to jako naštěstí chceme zkoušet.
A paralelně, když každá máme jenom osmičku, tak si řekneme, hele jo, tohle bylo dobrý, zkus to. Takže tam si tím dost vypomůžeme. Já bych si přiřál polivčičku, protože my teda máme tu platformu DigiKoalice, která, jak podotýká kolega Naské velmi trefně, tak se jedná o chytrý katalog organizací, které něco nabízejí. Nemusí to být zrovna Kahoot, nemusí to být zrovna Canva a další, ale něco nabízejí a leckdy jsou to i naši partneři, ať už pro ty kurzy, nebo pro to, co se děje, a nabízí toho spoustu zajímavého, využitelného. A myslím si, že i ta reflexe od těch učitelů směrem k těm jejich produktu je velmi, velmi důležitá a potřebná, aby oni věděli, co, s čím na vás řekněme. Tak to jenom ještě návod. Daniel, i vám nechám závěr. Já považuji opravdu za tu velkou hodnotu takové to sebeučící se prostředí na škole, o které si můžeme vytvářet. Mně to přijde, že to je přímá podpora, která zajišťuje ten přímý růst nás, kteří v té škole jsme. Takže tenhle ten směr mi přijde úžasný. A ještě jedna myšlenka, kterou jsem někde chytil, teď přemýšlím kde, ale vnímat celou tu práci jako investici. Jo, to znamená, přijde mi, že to je nápomocný náhled, který, když něco s dětmi dělám, děláme to poprvé, stojí mě to víc, všechno nefunguje, ale vím, že se mi to příště začne vracet. Jo, čili o každou investici nějak peču, aby se mi vracela, a to je, myslím, dobrý směr. Děkuju moc. Děkuju vám všem, kteří jste vážili tu cestu k nám sem do Studia Panda, abyste se s námi podělili o to, jak rozvíjíte digitální kompetence prakticky. Děkuju moc Evo i tobě, že jsi přišla. Dámy a pánové, děkuju i vám, že jste se dívali, děkuju vám za pozornost, protože se jednalo o poslední kulatý stůl v tomto roce, tak vám přeji za Národní pedagogický institut České republiky poklidné Vánoce a do nového roku určitě hodně sil a energie na ty změny. A budeme určitě rádi, když našim kulatým stolům zachováte přízeň i právě v tom roce následujícím. Od nás je to vše, mějte se krásně a v roce 2023 se těším na viděnou. Naschledanou. Naschledanou.